Tak a nemůžeme dál. Se podíváme bez toho auta. Jak si jdou? A tak bude pomalu, že? No i tam přejdou, dívej, už přechází. No, ale nemá to hned za ním. To je debil, fakt. Ty jo, a teď jde auto. Kračím vám u sebe na straně. Teď tady budu půl hodiny.